Já už jsem spocená. Ale prosím to o to... No není to dobrý, Marko. Můžu? Tady právě. Jo, stejně. A vy dáváte do toho baluště, ne? Sarafan. Mě to vůbec nedrží, člověče. Ale to nedrží ta guma. To je jak blbě. No, je to blbě nějak. To u mě drželo v Kde máme rádu? No, nevím, jo. Jsou se koupet. No, to je výboj. Panda, pojď pro rádu, že ho potřebujeme akutně. Jdem řece. Pat a mat. Počkáme na rádu. Ale postavení je tady, jo? To je prdel. To je prdel. Taky jsem se nedala, že jak To je vidět, když něco dělá pat a mat. Kde máme tu hlavní uklízečku? Zabalit se do toho. pravou rukou uchopte a ohněte je silou až na doraz směrem dolů a dovnitř. Počkej. Ale už něco máme. No to jsem měla takhle já. Jestli to nemohli palit zbytečně jakoby na druhou stranu, ne? Ne, to nedělej. Kolik jste chtěli odjíždět? No dneska. Takhle ne. Vypnout 3 kruhy, to máme, no. A co dál? Tam to bylo vlastně, jak děláš toto. S tím to prostě to nemá. Ale další montér. Já ti to budu číst. Postavte plážový stav před sebe na výšku tak, aby jeho dno bylo k tobě. Všechny 4 tyčky uchopte levou rukou a ohněte horní konec směrem dolů. Plážový stav otočte o 90 stupňů a postavte jej souběžně před tělo. Gumový pásek musí ležet dole. A co je gumový pás? Jak se to potom stahuje? Co tam je? Tak a teďko. Dobrý, leží dole. Pravou rukou uchopte střed horních zaoblení a ohněte je silou až na doraz směrem dolů a dovnitř. Takže dolů to musíte. Teďka to silou dolů. Levou rukou zatlačte tyče silně směrem dolů. Potřebujeme tohle složit. Aha, tak proto. Umíš to je ten rychlostem. Levou rukou Kolik je ještě lidí u té řeky, že bych přišlo ještě víc? pravou ruku rychle puste. Oběma rukama posuňte oba horní kruhy před sebe tak, aby všechny 3 kruhy ležely na Začátek nám je. tohle víme. A stavíme to teďka dobře. Mělo by to stát takhle? Ne. Jak to má stát potom? Takhle to máš vlastně. Má to být takhle. A ono jak už to roztlačí, tak vlastně ti to začne rovnat. A mělo by ti to udělat ty 3 kruhy, který pak takhle sešoupeš a vejdou se do ty tašky. No. A to dá nějak na
Po hodině, aby nebyli. Dlouho to dělají? No já než jsem začal natáčet, tak já nevím, jak A musí se to tam vejít. dlouho. Nemáš nějaký balonek? Já házíme. Možná tenisák. Víš, No, to je potřeba. víš, mám, jak tady máme na ty karty. Úspěch! A proč jsem musel jíst té vody teda? No, abys to viděl. Nezažil, co se tady odehrávalo. Návod dobře zkoumat. Zítra